Dobrý podvečer, vážení přátelé. Máme tady opět pondělí 12. dubna 2021. A znamená to, že dnes je to právě 60 let, co vzlétl první člověk do vesmíru a přežil to. A vrátil se zpátky zdráv. Byl to major Jurij Gagarin. Mně bylo tehdy 12 let. Na rozdíl ode dneška, 12. dubna 1961, bylo krásné, velmi teplé počasí. A kolem 10. hodiny, a já si na to dobře pamatuji, se ozval typickým chraplavým zvukem místní školní rozhlas, kde náš ředitel, který se jmenoval Krátký, tak oznámil, že dnes, tedy 12. dubna, poprvé vzlétl člověk do vesmíru. A součástí tohoto přenosu byl i hlas Jurije Gagarina z kosmu. Já můžu říct, že jsem byl tehdy hrdý. Všichni jsme byli hrdí na to, že člověk poprvé opustil rodnou planetu a podíval se na ní z vrchu. Tehdy jsme dostali volno, pustili nás ze školy. A já si pamatuju, že my kluci jsme šli do takového lesíka, jmenovalo se to Hluchov. A tam jsme vždycky hrávali fotbal a scházeli jsme se tam na ty různé klukovské alotria. Ale toho 12. dubna jsme tam nedělali alotria. My jsme si tam sedli, bylo, říkám, veliké teplo, slíkli jsme se do půli těla a bavili jsme se o tom, a jak vylít člověk do vesmíru. Bavili jsme se o tom, kdy se dostaneme na měsíc jako lidstvo. A můžu vám říct, že jsme byli hrdí, že jsme lidi. Že člověk opravdu překonal další svůj, řekl bych, úděl, vzlétl do vesmíru. Byl jsem velice šťastný a pak jsem se díval v novinách, protože tehdy televizi jsme tehdy neměli, tak v novinách, které kupoval můj děda i otec, tak byly fotky Jurije Gagarina. A já jsem si vždycky říkal, že bych chtěl být jako Jurij Gagarin. Chtěl bych dokázat něco, čím bych ohromil svět. Samozřejmě jsem to nedokázal. A je to také nesmysl, protože takoví lidé jsou výjimeční. Takže jsem rád, že dnešní pořad vyšel právě na 60. výročí letu prvního člověka do vesmíru. A musím říct, že potom, když jsem viděl ve filmech, když se chodilo tehdy do kina ještě, tak jenom takové malé upozornění, do prvních 5 řad stál lístek na ten film 2 koruny. Tam jsme chodili my, děti. Tak tam byly ty týdeníky. A já jsem tam potom viděl Jurije Gagarina v Praze. Sám jsem ho neviděl, nebyl jsem tam. Říkám, bydeli jsme na malém městě, spíš větší vesnici. Ale byl jsem opět, když jsem viděl, jak je usměvavý, jak jede po té Praze a zlemují to stovky, tisíce lidí, byl jsem rád, že to byl právě Jurij Gagarin ze země, která nás osvobodila od nacistů, německých nacistů. A tak o přestávce začnu. Přestávku písničkou, kterou potom naspíval Gustav Brom, a doufám, že to bude ta správná písnička, že jsem se nespletl. A ještě bych se chtěl vyjádřit k jedné události, k jednomu výročí.
tentokrát 130letému. Je to výročí narození našeho největšího komika Vlasty Buriana. Já si pamatuju, že můj otec, protože chodili na filmy, staré filmy s Vlastou Burianem a on je pamatoval ještě jako premiéry, tak on mi vždycky říkával, kdyby se Vlasta Burian narodil ve Spojených státech a točil by filmy v Hollywoodu, tak by to byl největší komik, jaký kdy na světě byl. Kam by se na něj hrabal Charlie Chaplin? Kam by se na něj hrabal Buster Keaton? Nebo Pata Sean, Laurel Hardy a další tito světoznámí komici. Vlasta Burian byl fenomenální. A pak jsem se dočítal, to už jako větší, jaké měl problémy po osvobození sovětskou armádou, protože někteří lidé, kteří mu záviděli jeho úspěch, jeho peníze, tak ho osočovali z kolaborace vůči Němcům. Já jsem si potom přečetl, už jako velmi dospělý člověk, řekl bych středního věku, takové pojednání o tom, jak to měl těžký, protože on byl na vrcholu svého umění právě v době okupace a točil filmy, které byly opravdu skvělé, byly hodně navštěvované. Jeho divadle bylo i za protektorátu, než to potom úplně zavřeli plno. A on, aby mohl hrát, aby mohl v té těžké době lidem rozdávat radost, smích a trošičku toho lidského štěstí, když se díváte na ty filmy, tak si musel dávat velký pozor. Bylo mu vyčítáno, že on měl nějaké skeče, které podporovaly nacismus. On to nepodporoval úplně natvrdo, ale nic jiného mu nezůstalo. Nic jiného mu nezbývalo. A to z jednoho prostého důvodu. On se znal s Karlem Haschlerem. A Karel Haschler byl opravdu nesmiřitelný. Plastenecký. A jak dopadl? Odvedlo ho gestapo a Karel Haschler strašlivým způsobem zahynul v koncentračním táboře. Stejně tak Vlasta Burian věděl, jak dopadl Josef Čapek, který ví se, že pravděpodobně zemřel na tyfus, ví se, kde by měl být, ale neví se to s určitostí, protože ani se nevědí, kdy ty badatelé přesně kdy zemřel a kde skončil, protože oni převáželi ty vězně. To všechno Vlasta Burian věděl. Věděl, jak dopad Vladislav Vančura. Oni se znali přeci, jako dneska se znají ti umělci a ti lidé. A hrozilo mu to též. Vzpomeňme jenom na naši herečku Anny Ondrákovou, která dotočila film a okamžitě ji zatkli a skončila v sekerárně na Pankráci, mám takový dojem. Byla popravena. Vlasta Burian chtěl přežít. Chtěl dál lidem rozdávat radost, smích a pohodu. Já mu to vůbec nevyčítám. A jsem rád, že se zachovalo spousta jeho filmů a rád se na ně dívám. Přiznám se, že si, pokud mám čas, tak si nikdy nenechám ujít film s Vlastou Burianem. Před 130 lety se narodil. A ještě jednu poznámku. Mně bylo kvůli Vlastovi Burianovi nemám rád film s Verichem o té soli. Ne kvůli Janu Verichovi, ten byl skvělý, ale kvůli právě Vlastovi Burianovi. Mně bylo trapně, když jsem poprvé viděl tu pohádku. A je mi trapně, kdykoliv ji vidím. A to přesto, že tam hrála nádherná bytost a Maruška, skvělý Jan Verich.
Ale Vlasta Burian tam byl už trapný. Aspoň mi to tak připadá. On nemohl rozehrát. On už to ani nedokázal. Protože byl zlomeným člověkem. Vždyť si musíme uvědomit, že chvilku předtím se živil jako provozní horské chaty. On, světový komik, světový herec. A nebýt Vericha, který si ho prosadil, tak by tam taky nehrál. A tak si připomeňme, že před 130 lety se narodil skvělý komik Vlasta Burian. Tak a jdu na další věc, kterou tady mám. Dostal jsem opět dopis, otevřený dopis od biskupského patriarchátu se žádostí, abychom ho zveřejnili jako svobodné rádio, a tak to teď samozřejmě rád udělám. Jedná se právě o ten nešťastný umělý koronavirus. Programové šílenství, v čem je záchrana, zní titulek tohoto dopisu. Takzvaná pandemie neboli tragikomický teátr dnes odmaskoval kořen lidské debility. Globálně vlády všech států lidem v masmédiích lžou a nutí je hrát divadlo s maskami, respirátory, testováním a genocidním vakcinováním. Skuteční odborníci v medicíně všechnu tuto takzvanou péči o zdraví definují jako zločin proti lidskosti. Zdravotnictví má poslání zachraňovat život a pečovat o zdraví. V novém systému se stalo nástrojem genocidy a ničení zdraví. Toto je šílenství. Lékaři skládali Hippokratovu přísahu. Jsou vázáni povinností chránit život. Dnes jsou nuceni konat pravý opak. Stávají se nástroji programované genocidy. A to je nejtěžší zločin a šílenství. Masově používat lidi jako pokusné králíky či laboratorní krysy pro fatálně nebezpečnou vakcínu, která mění genom, je zločin proti lidstvu, šílenství a debilita. Základní ideologický program je dnes takzvaná redukce lidstva o 6 miliard. To, že nástrojem k tomuto šílenému cíli je zdravotnictví, je absurdum a zločin proti lidskosti. Děti jsou na základě gender ideologie a sexuální výchovy nuceny k hormonálním terapiím a později k operaci změny pohlaví. To je zločin proti lidskosti a šílenství. Zdravou rodinu tvoří muž, žena a děti. Dnes je genderovou ideologií cílevědomě likvidována. Milujícím rodičům jsou na bázi pseudozákonů kradeny děti a dávány pedofilům a homosexuálům k takzvané adopci. To je zrůdná tyranie, šílenství a debilita. Člověk, který zapřel rozum a svědomí, nechce slyšet pravdu a notoricky věří lži a sebeklamu. To je základní lidská tragédie, na níž je budován systém autogenocidy lidstva na takzvanou zlatou miliardu. Gates veřejně prohlásil, odvedeme-li dobrou práci s vakcínami, snížíme populaci o 10 až 15%. Tento analfabet v medicíně prosazuje masové vakcinování celé planety. Všechny státy nakupují pod jeho taktovkou fatálně nebezpečné vakcíny, jako by ztratili rozum. Jak je to možné? Kořenem této stupidity je zlo v lidském nitru, které působí skrze lež. Otrávený kořen zla, takzvaný dědičný hřích neboli duchovní semeno ďáblovo, přešlo do lidské přirozenosti hříchem prvních lidí. V čem spočívá tato tragédie prvního hříchu? Ve skutečnosti šlo o neposlušnost, kterou člověk přerušil vztah k Bohu. Uvěřil duchu lži, ďáblu, a dostal se touto neposlušností do vzpoury vůči Bohu. Semeno ďáblovo, ložisko zla, egoismus, už zůstalo jako temné dědictví v naší lidské přirozenosti. Všechny zločiny, sadistické mučení, brutální tyranie, vraždy, genocidy, nenávist, podlost, sváry, to všechno vychází z tohoto otráveného ložiska zla v duši. Pohané uctívají ďábla a jeho démony,
kterým přinášeli i lidské oběti. Proto pohanský svět ovládalo zlo a lež. Křesťanství paralyzovalo zlo skrze Kristovo evangelium i spravedlivými a božími zákony. Toto vytvářelo bariéru, aby lež, zlo, zvrácenosti a zločinnost nezachvátili lidstvo jako ničivá epidemie. Za posledního půlstoletí došlo k zvratu v zákonodárství i v myšlení. Spravedlivé zákony byly zaměněny takzvanými lidskými právy, ve skutečnosti prosazováním zvrácenosti a zločinností, skrytý pod pozitivními pojmy, mezinárodními úmluvami, rezolucemi, rekomendacemi byly prosazeny i do národního zákonodárství. Bylo odmaskováno, kdo je za falešnou svobodou i za falešným dobrem, a ukázala se zrůdnost celého systému, který odmítl Boha. Svět nyní řídí satanisti usilující o masovou genocidu lidstva. Ta začíná psychologickým terorem s demagogickým vnucováním mRNA vakcíny. Vědci, kteří ještě nestratili svědomí, před ní naléhavě varují. Tito vědci neúnavně opakují, že mRNA vakcína mění lidský genom, což znamená postupné vyhlazení lidského rodu. Upozorňují, že zároveň tato vakcína patří i do procesu čipizace. Bible před čipizací varuje ohnivým jezerem. Navíc mRNA vakcína obsahuje tkáň vytrženou ještě zaživa z dítěte zabitého při umělém potratu. To je otevřený projev satanismu a tím i plošné satanizace lidstva. Církev přestala být solí světu a sloupem pravdy a už na druhém Vatikánu se podřídila adjomermentu, tedy duchu tohoto světa. Proces dnes dovršuje církevní podvodník, veřejný zrádce Krista, pseudopapež Bergoglio. Prosazuje legalizace soužití sodomitů, ve Vatikánu intronizoval ohavnou modlu Pačamamu a stál v čele tohoto rituálu klanění se ďáblu. Genocidu lidstva prosazuje pod pozitivními pojmy a náboženskými frázemi. Všem diktuje přijetí fatálně nebezpečné mRNA vakcíny. Neplatný papež František je de facto guru elitních satanistů. A proč může celý tento organizovaný zločin a podvod vůbec fungovat? Znovu se dostáváme k tomu, že v lidské duši je ložisko zla a lži. Pokud je rozum oklamán, vyřadí svědomí. Ložisko zla v nás se pak spojí s duchem lži, s andělem světla, a člověk začne realizovat jeho inspirace a sugestce. Lež, kterou vzal za svou, už vnímá jako dobro. Pravdivou kritiku ani sebekritiku nepřipouští a radikálně ji odmítá. Na této cestě lži a sebeklamu dělá další kroky, které stupňují zlo a vedou k sebezničení. V celosvětovém měřítku to dnes vidíme na covidové historii směřující k autogenocidě lidstva. Toto je ovoce hadova semene v člověku. Jaké je řešení? Vítěz nad lží, zlem a ďáblem je Ježíš Kristus. Abychom byli osvobozeni od lži a zla, musíme přijmout Pána Ježíše. On je Bůh a vtělená pravda. Sebekritika je základem pokání. Ježíš nám pak dává odpuštění hříchu. Aby byl člověk skutečně vysvobozován od zla v sobě, Ježíš vyžaduje, aby pro něho a pro evangelium ztratil svou duši. Tak se zbaví i ložiska zla, které je v ní. Tím se stane v pravdě svobodným a šťastným. Ztratit svou duši znamená dát Bohu svou vůli. Tím je paralyzováno duchovní ložisko zla, temné ego, kterému se jinak člověk stále klaní. Zbožšťuje ho, přestože ego klame rozum. Otupuje svědomí a zotročuje vůli. Když toto ložisko lži a smrti ztrácíme pro Ježíše, zachráníme svou duši pro časné a věčné štěstí. Podepsán Eliáš, patriarcha byzantského katolického patriarchátu, Metoděj a Timotej, biskupové sekretáři. Tak, vážení přátelé,
Já se domnívám, že s tímto dopisem nebo videem, protože na stránkách katolického byzantského patriarchátu je i video s tímto, namluveno zřejmě, já jsem to neviděl, ale zřejmě patriarchou Eliášem, tak je to skutečně pravda, protože já jsem také přesvědčen, že ten covid nebo koronaviry byly uměle vytvořeny, další a další kmeny. To znamená, že ty vakcinace, které nikdo neví, co to s námi, když jsme se s tím dali očkovat, já teda ne, tak co to udělá s lidmi. A největší zrůdnost považuji, že se chtějí vakcinovat i děti. Já jsem četl mnoho článků a varování, že ta vakcína mRNA, to znamená jak Johnson & Johnson, Moderna, Pfizer, tak že budou mít vliv na sterilizaci, na mužské spermie. Zkrátka a dobře, že lidé se budou stávat méně a méně plodnými až neplodnými. A přesně o to usiluje masový vrah Bill Gates. Jinak jak tam v tom textu patriarcha Eliáš upozorňuje na ten projev Billa Gatese o tom, že při správné vakcinaci se sníží světová populace o 10 až 15%, tak ten jsem viděl na vlastní oči. Jeden z vás, našich posluchačů, my to video poslali, takže můžu potvrdit, že to je skutečně pravda. A když si uvědomíme, že se má snížit o 10 až 15% jenom vakcinací počet lidí na světě, když nás je 7 miliard, tak to je masová vražda. A nic se neděje. A nejhorší na tom jsou, že se s tím mají očkovat děti. Já jsem dneska hovořil s jedním pediatrem o tom, jak mají děti jít do rotující, jako rotování, výučení, že se budou střídat, ale že tam je nutná každý dvakrát týdně ten test, jestli nejsou pozitivní. A pediatr, mimo jiné je to velmi známý pediatr a byl celou řadu let šéfem nebo vrchním pediatrem Jihočeského kraje, upozorňuje, že tam je nějaká látka na bázi etylalkoholu, ono se to jmenuje, jinak já si to nepamatuju, která je velice, velice karcinogenní. A přirovnal to asi jako v tomu, když člověk jde jednou za rok na rentgen, tak mu to v podstatě nevadí, protože to tělo všechno tu radiaci odbourá. Stejně tak, když se nechá tím strkáním do nosu, protože ty testy PCR jsou napuštěny, ty tyčinky, ta vatička je napuštěná touhletou látkou právě, aby to bylo jakoby, aby to zabíjelo viry, aby tam nic nebylo nachytáného. Tak jestliže to je jednou, dvakrát, třikrát za rok, tak se to taky nic neděje. Ale jestliže se bude, a to jsou slova toho pediatra, dnešní slova, jestliže se bude zkoušet děti touto látkou dvakrát týdně po dobu 3-4 měsíců, tak to na jejich zdravotním stavu zanechá stopy, mnohdy nevratné. A proto on je proti tomuto testování těch dětí. Na druhou stranu, některé z učitelek, které jsou našimi posluchačkami, mi psali, že když ty děti chodili do školy, především ty malé, a museli mít ty roušky, potom respirátory, že se stávalo, že ty děti najednou omdlely. Je to nedostatkem kyslíku. Existuje na tom zase lékařský název, který mi pan doktor také řekl, já si ho nepamatuju, ale řekl, že tímto ztrátou, dostatečného ztrátou kyslíku dochází k překyselení organismu, acidentaci. A to je v podstatě živná půda pro karcinomy, pro rakoviny. Jenom z toho, že ty děti sedí dlouhou dobu, ale nejenom, ale u dětí je to o to horší. Takže sedí v těch respirátorech s nedostatkem kyslíku. To též platí i o lidech, kteří musí dlouhodobě používat respirátory k zaměstnání, třeba pokladní v supermarketech a další pracovníci různých oborů. Z vlastní zkušenosti vám můžu, vážení přátelé, říct,
Už dvakrát se mi stalo, že když jsme byli nakoupit, my chodíme opravdu málo, děláme větší nákupy, tak dvakrát se mi stalo, že jsem v tom respirátoru se mi začalo dělat velmi zle. Dvakrát jsem musel opřít se o zeď, ten respirátor natáhnout v těch gumičkách, po druhé jsem ho úplně sundal, i když se na mě dívali jak na vraha, a musel jsem se nadýchat i v tom pitomým supermarketu, kde je ta klimatizace, nadýchat čerstvého vzduchu. Zkrátka, když jsem tom hodinu, hodinu a půl, tak já to neudýchám. A to nemám astma. Ale zkrátka se mi v tom špatně dýchá. A bavil jsem se staršími lidmi, ty mi to potvrdili taky. Navíc jsem stoprocentně přesvědčen, že nošení roušek dětí ve škole je naprostý nesmysl. Logicky naprostý nesmysl. Uvažujte se mnou. Jestliže ty děti chudáci budou muset být testovány, a já bych si přál, aby byly testovány s tím plivacím testem, to znamená ne tím šťouráním do nosu, při sebemenším podezření pozitiva by ty děti museli jít do karantény, museli by být doma. To znamená, že tam budou jenom zdravé děti. Proč zdravé děti nutí ještě nosit respirátory během vyučování? Vždyť je to nelogický nesmysl a týrání dětí. Stejně také týrání lidí, když nutí tato vláda a ministři zdravotnictví, ať už se jmenují Adam Vojtěch přes Primulu Blatnýho a teďka Arnbergera, nutí lidi, aby i venku nosili respirátory. Vždyť je to naprostý nesmysl. Já jsem na venkově a v sobotu a v neděli bylo krásné počasí, dělal jsem na zahradě, jsem tam měl nějakou práci. No a samozřejmě na své vlastní soukromé zahradě nebudu nosit respirátor. A teď si představte situaci, že jsem pracoval u plotu, kde vedle je chodník. Metr od toho chodníku. Po chodníku chodili lidé bez respirátorů. Tady na tý, i s dětmi, bez respirátorů. Tady se to tak nenosí na té vesnici. Já byl taky bez respirátoru. To znamená, že bychom ho měli mít, že jsme od sebe nebyli 2 metry. To nám budou nutit, stejně jak to chce pan nový ministr zdravotnictví, aby lidé, když se setkají v rodinách, tak aby se setkávali i v rodinách v respirátorech, jak to bude kontrolovat. A další věc. Já jsem se domníval, že pan ministr zdravotnictví Blatný musel vypadnout z funkce hlavně proto, že se vehementně bránil, protože je poslušen Aspen institutu, a vehementně se bránil používání a dovozu Sputniku k nám. Tlačil na to prezident Zeman právě kvůli tomuhle Sputniku. A stejně tak tlačil na odvolání ředitelky SÚKL, to je státní ústav na kontrolu léčiv, paní Storovou. Ta odvolána nebyla. A je to ta žába na prameni. Takže kvůli tomu, aby se tady ten Sputnik mohl dovážet a mohlo se s ním vakcinovat, tak, protože není to mRNA vakcína, je jiný stín, jak jinak vyrobená s jiným systémem a je považovaná za bezpečnou. Úplně nejbezpečnější je Sinopharm, čínská vakcína, která je prý, podle vědců, co jsem četl, naprosto bezpečná a účinná. Tak o té se tady vůbec neuvažuje, ale i ten Sputnik není špatný. A co jsem se dozvěděl od pana Arnbergera? Jakmile to povolí EMA, to je ten Evropský komise, ten úřad, který poslouchá jak pejsek, tak ho sem budeme dovážet. No a EMA to nikdy nepovolí, protože se jedná přeci o kšeft a oni mají smlouvu s těma západníma. Tak na co byla výměna? A navíc pan ministr zdravotnictví Arnberger souhlasil a teď se potržte s rektálními zkouškami pozitivity na koronavirus u dětí. No vzvedl se proti tomu odpor, popravdě řečeno to, proti tomu protestoval velmi i ministr školství Plaga. Umíte si představit, že by vaše děti na prvním stupni přišly do třídy, vystrčili zadek a někdo se jim nějakou špejlí šťoural v zadku
A nebo by to museli dělat doma rodiče? Je to nesmysl. Já považuji všechny tyto opatření za nesmyslné. Je to všechno jenom proto, aby nás zašlapali do země, aby nás drželi doma a ještě aby nás v podstatě drželi ve strachu. Skončil nouzový stav. Nastoupil pandemický zákon. Jsou lži, maximální lži o tom, že SPD podpořilo pandemický zákon. Když se podíváte na hlasování o pandemickém zákonu na stránky sněmovny, tak pro pandemický zákon hlasovali Piráti, ODS, STAN, KDU-ČSL, i někteří KSČM, ANO. Všechny strany v parlamentu ve sněmovně hlasovali pro přijetí pandemického zákona. Jediný kompletní klub SPD hlasoval proti. Tam nebyl ani jeden, který by se zdržel nebo hlasoval pro. Všichni poslanci, kteří tam byli přítomni, protože tam je vždycky jenom část poslanců, hlasovali proti. A pak jeden šílenec tady řekl, že mohli dělat obstrukce, aby se nepřijal. SPD se o to pokusilo, vzalo si dvouhodinovou přestávku, okamžitě se prodloužila jednací doba, takže by museli obstruovat v podstatě až do voleb, což je nesmysl. Takže tento pandemický zákon je mnohem horší než celý nouzový stav. A řeknu proč. Zatímco během nouzového stavu byly pokuty poměrně nízké, všichni poslanci kromě SPD si odsouhlasili, a samozřejmě tím souhlasil i Senát, tak si odsouhlasili naprosto likvidační pokuty. U podnikatelů třeba příklad, když se otevře přes zákaz hospoda, až 3 miliony pokuty. U lidí, kteří budou přistiženi při nekázni, 10 000 pokuty. A je to bianko šek daný vládě na celý rok. Podle pandemického zákona nesmí být zákaz shromažďování, protože ten byl po nouzovém stavu. Ale co už hledá zákon, teda ministr Arnberger a vláda, no, zakázali se shromažďovat. Zakázali amatérským sportovcům sportovat. Tak mi to vysvětlete. Ligoví fotbalisti můžou hrát, ale fotbalisti na vesnici hrát nemůžou. Jaký je v tom rozdíl? Jaká je v tom logika? A dokonce pan Arnberger, který bude podle mého názoru ještě horší než Blatník, tak tvrdil, že venku se budou moct setkat jenom dva lidi, nebo venku pět a doma dva, nebo tak nějak vevnitř. No to je ještě horší, než to bylo za nouzového stavu. Jediné, co ještě nezakázali a co bylo v nouzovém stavu, to je ten pohyb mezi okresy. Ale jinak je to naprosto stejný a řekl bych ještě horší. Co se týče pokud, tak je to ještě horší. A další věc. Dneska jsem se dočetl, že počet pozitivně testovaných, prosím vás, pozitivně testovaných, jestliže je někdo pozitivně testovaný, vůbec to neznamená, že je nemocný covidem. U někoho ten covid proběhne, ani to neví. Takže klesl pod 1000. Ale okamžitě v jednom článku bylo, že ten PES, který už dneska neplatí, ale k němu se pořád ty novináři vracejí, takže už se blíží na 0,96, to znamená k jedné. A když je jedna, tak je ta míra nakažlivosti od jednoho nakaženého max větší. Čím vyšší nad jedničku, tím horší. Tak na jednu stranu máme pod 1000, já nevím, 976 nebo tak nějak, ale číslo, to R číslo se nám zvedlo skoro na jednu. No protože nám zase lžou, aby nás mohli držet v těch náhubcích, aby nás mohli držet u huby. Pravdu mají nejenom ti byzantští biskupové a patriarcha. Pravdu mají všichni, kteří tvrdí, že tohleto není přírodní virus, je to umělý virus a já tvrdím spolu s nimi,
že to je biologická zbraň proti všemu lidstvu. A jestliže už máme 3 miliony mrtvých na světě, a co se týče počtu mrtvých na 100 tisíc obyvatel, tak Česká republika je nejhorší na světě. Otázka je, jak se to jinde počítá. Mě by zajímalo, kolik těch mrtvých je na jiné diagnózy, ale zrovna byli třeba pobytem v nemocnici nakažený covidem, to nevím. Ale jsme nejhorší. A takže se bude pořád přitvrzovat. A další věc, poslední věc, předposlední. Spousta lidí díky tomu ročnímu trvání tohoto domácího vězení, tak spoustu lidí byl znemožněn jejich činnost, podnikatelská činnost. Oni přišli o veškeré příjmy. Představte si, jak se to dotýká věcí, které by to člověk ani neřekl. Úplně se přestalo mluvit o tom, že tady máme velikánský průšvih s kůrovcem, který nás bude stát miliardy korun. A lesáci mají povinnost ty napadené lesy kácet. A zároveň lidi, kteří topí dřevem, nemají šanci, aby jim bylo dřevo přivezeno. Protože ty lesáci kvůli šetření nemají vlastní dopravu, ale najímali si soukromníky, kteří vlastnili ty kamiony na převoz toho dřeva. Jenomže díky tomu, že se nesmělo stružovat, nesmělo se těžit, nesmělo se chodit do... Bylo to zavřené taky, ten prodej dřeva. A skoro rok už. Tak ti řidiči, soukromníci, museli platit za ta auta povinné ručení, i když nevydělávali. Za sebe museli platit sociální a zdravotní, i když nevydělávali. A tak jich spousta tu živnost, tu autodopravu zrušila. Skončili. Ti, co byli starší, šli do předčasného důchodu, ti mladší šli na pracák, aby nemuseli platit sociální a zdravotní. Takže teď mají lesy, a je jedno, jestli jsou to lesy České republiky, nebo vojenské lesy, nebo jiné lesy, na úložištích spoustu a spoustu vytěženého dřeva. Lidi by potřebovali topit, protože někteří lidé, jako třeba my, topíme jenom dřevem, nechceme topit plynem, ale nemají ho těm lidem čím přivíst. I toto je vina koronaviru. A další dnešní poznatek. Jel jsem okolo domku, kde byla holička a kadeřnice, která tam pro tu vesnici, v podstatě celou tu vesnici tady stříhali. A jak ženský, tak chlap. Byla tam cedule prodejná nebo provozovna zrušena. Protože za ten rok, víc jak rok, ona, protože tam měla DPH kvůli nákupu těch neustálých nákupů, těch potřeb, já nevím, jak se to jmenuje, všechno, ty hygienické a tak dále, tak i když neplatila daň příjmu, protože žádný příjem neměla, tak musela platit zálohy na DPH. Tak to zrušila. Totéž se stalo s těmi kosmetickými salony. Četl jsem dneska, že měla kosmetička, která měla velmi úspěšný a bohatě navštěvovaný kosmetický salon a teďka nemá z čeho žít a je samoživitelka. Uvažovala, že bude poskytovat sex za peníze, aby se uživila a své dítě. Tohle to všechno oni chtěli. A jestli si pamatujete, před 5-6 lety jsem měl pořad tady o tom, o plánech nového světového řádu. A tam byl jeden z hlavních bodů globální schudnutí světa. To globální schudnutí světa mělo mít za účel, aby lidé byli 100% závislí na dobrodění státu. Ty státy se měly zadlužovat takovým způsobem, až zkrachujou, pak by je převzaly ty korporace, banky, které tvoří ten vrchol světového, nového světového řádu, a ti by těm lidem zaprvé zrušili hotovostní peníze a za druhý by jim dávali ten nepodmíněný velmi nízký příjem. A běda, kdyby se někdo rozčiloval, tak mu tím kliknutím počítače tu kartu v podstatě zneplatní. Toto je
záměr a proto se dělají všechna tato opatření. A ruku v ruce s tím jdou další opatření. Velký reset. Velmi piráty prosazované takzvané sdílení. Co to je? V podstatě zrušení soukromého vlastnictví. Já jsem se setkal s názorem jednoho mého vrstevníka, který říkal, no, jak mě můžou vzít můj soukromý domek? To chtějí zase znárodňovat, jako to dělali komunisti. Ale depák, vážení. Poslechněte, co říkal pirát Bartoš, že se budou muset zvedat daně. Ty nemovitosti mohou zdanit takovým způsobem, chtěli to už před lety, to chtěli udělat socani, že ti lidé nebudou mít peníze na to, aby ty daně zaplatili, a nejenom za ty domky, ale i za chaty, chalupy, pozemky, že se toho rádi ve prospěch státu zbaví, protože na to mít nebudou. Takhle se to bude dělat. Tak a ještě tady jsem měl jednu věc. Měl jsem tady dotaz, jestli bych nemohl komentovat pořad s Ivo Gecem, jestli bude nebo nebude třetí světová válka. Víte, ono to vypadá velmi ošklivě. Já se taky obávám, protože lidský faktor je nevyzpytatelný. Já se taky obávám, aby se to nezvrhlo, to, co se teďka děje. Američtí jestřábové, kteří potřebují válku kvůli penězům, tak oni předpokládají, že by mohlo jít o takzvanou buď konvenční válku i s Ruskou federací, anebo omezenou jadernou válku. Ale protože jak Vladimír Putin, tak ministr zahraničí Sergej Lavrov, tak i ministr obrany Sergej Šojgu jasně prohlásili, že v případě jakéhokoliv napadení Ruské federace, a to i střelby na, směrem na Ruskou federaci, bude následovat velmi tvrdá odpověď, a to všemi zbraňovými systémy, které Ruská federace má k dispozici. A z tohohle důvodu, protože mají jaderné ponorky se speciálními torpédy, které by dokázaly zničit půl Spojených států a mají supersonické zbraně, tak já jsem utěšuju se tím. Ale myslím si, že jenom ten, kdo by chtěl zničit celý svět, by vyprovokoval konflikt s Ruskou federací. Navíc Ruská federace má za zády Čínu. A zase, oni ty Číňani nejsou žádní lidumilové. Já bych nechtěl žít systému, jako tam je v Číně zavedený. A vede to k tomu. Globalisti nás k tomu čínskému stylu vedou. To znamená, že vědí o nich všechno ti představitelé. Ale Čína si nemůže dovolit pád Ruské federace z jednoho prostého důvodu, protože je cíl číslo jedna, Rusko je až cíl číslo dvě. A Čína si nemůže dovolit, aby po pádu Ruska měli na hranicích vojska americká, naťácká, Evropské unie a já nevím koho ještě. Takže Čína by to nemohla nechat připustit. A z tohoto důvodu se domnívám, že nějaké ty provokace a já nevím, co všechno budou pokračovat a cvičení Defend 21 a já nevím, co ještě, ale chci věřit tomu, že ta třetí světová válka nevypukne. Protože to by byl opravdu konec planety. Mimochodem, někde jsem přečetl, že celý svět má tolik jaderných zbraní, že by zničili země kouli sedmkrát. Vysvětlete mi na to, proč? Jakoby nestačilo mít počet zbraní, který by tu země kouli zničili jednou, že jo? Ne, sedmkrát. Tolik jich je po světě. A já si myslím, že i ti největší američtí šílenci si budou tohoto vědomi. A teď vám jednu takovou osobní věc. Vážení přátelé, mám prosbu. Když jsou pořady, jako je třeba tento, a bude možnost telefonování, tak mě nevadí, když se hovoří šířeji. Když jsou pořady, kde se jeden telefon stíhá druhý, kde je jedna SMS za druhou, tak nemluvte dlouze.
Proto se musím omluvit našemu kamarádovi, skvělému člověku i Pepovi ze severu, že jsem ho musel utnout. Hovořil ne k věci a dlouho. A mezi tím, co on hovořil, tak protože máme tady ukazatel, tak mi volalo 7 dalších lidí. Takže mám prosbu, prosím vás, při těch pořadech i při té interakci buďte struční. Uvědomte si, čím déle mluvíte, tím více připravujete další a další posluchače o možnost zavolat a zeptat se nebo i číst jejich SMS-ku. Dlouhodobé, takové dlouhé litanie, i když to je v dobrém, tak ty lze dělat v pořadech, který není tak frekventovaný, ale jsou pořady, kde se ty telefonáty netrhnou, tak prosím vás, buďte struční a neprotahujte to zbytečně, protože to je potom opravdu sobecky, abyste byli slyšet, tak berete možnost těm ostatním. Tak to jenom na tu vysvětlenou, co jsem chtěl říct. No a protože máme 10 minut do 8 hodiny, tak já se podívám na jestli jsou tady nějaké ty SMSky, jo, něco tady je. A můžete už i teď volat, zapínám telefon a do 8 hodin můžeme už něco vyřídit, pak si dám přestávku a budeme pokračovat ještě na 9. Tak si podíváme na... Dobrý večer, pane Kapale. 12.4.1944 se také narodil Karel Kryl. Ježíš Maria, pane Pavle, díky moc. To mi uniklo. Já jsem to někde četl, úplně jsem na to zapomněl. Takže Karel Kryl bude třetí, kterého dneska vzpomeneme. Skvělý člověk. Já jsem měl tu čest, že jsem se s ním mohl pobavit dvakrát. Takže se podívám a dám o přestávce po Gagarinovi a Burianovi dám o přestávce písničku i Karla Kryla a myslím si, že asi to nejlepší bude Demokracie. Takže už ji tam dávám. Děkuji moc za to, protože i když se snažíme obsáhnout všechno možné, tak a je to ostuda, že jsem si na to nespomněl. Děkuji moc, pane Pavle. Tak telefonát se mi objevil, tak ho vemu. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale. Dobrý večer, vážení posluchači, u telefonu Mirek Suchopár. Pane Kapale, dneska bych měl asi víc otázek, já to zkrátím. Vy jste tam zmiňoval ty vakcíny a ten nouzový stav. A já bych se vás rád zeptal, protože už pomalonku rok, nebo je to skoro rok, co se žije v nouzovém stavu, jaké to bude mít dopady na lidskou psychiku. Ty lidé jsou zavřený, pořád nějaké příkazy, zákazy a zákazy. Ovlivní to podle vás psychiku lidí nebo myšlení lidí? Já vám odpovím tím, že za loňský rok bylo mnohem více sebevražd a pokusů o sebevraždy než v letech předtím. Je to úplně jasné. To víte, že to ovlivňuje. Negativně ovlivňuje. Dokonce jsem četl, že spousta starých lidí, kteří jsou odkázáni na ty domoví důchodců a ty LDNky a nevím, co ještě všechno, takže umírají stezkem, protože oni žijí jenom pro ty děti, vnoučata, pravnoučata a ne všichni mohou se s nima vidět přes nějaký Skype nebo telefon, ono to není ono, ale když ten starý člověk drží to vnouče, pravnouče za ručičku, tak ten dotyk dá tomu člověku, ale jak tomu malému, tak tomu starému, daleko víc než nějaký elektronický povídání. Spousta lidí, starých lidí, umírá stezkem, protože je držejí ve vězení. To máte pravdu. A jestli můžu, já mám známýho, ten je teda ve věku 40 let, mají 2 děti, ve věku 13-15, bohužel teda pán musí dělat z domova, paní, protože z gastronomie tak je taky doma. Teď děti nebyly ve škole a můžu vám teda říct, že mi ten známý říkal, že už je z toho pomalonko na palici. Že prostě jsou doma a já jsou doma 4 pohromadě a celý den. Jako, no, neumím si to představit. Já vám zase řeknu příměr. Víte, co bylo nejhorší za druhé světové války
na ponorkách. Ponorkování moc. Přesně tak, odloučení pod hladinou dlouhodobé, kde se ty lidi navzájem potom začali i zabíjet. Potom ano. Právě z těchto zkušeností, a bylo to už za první světové války, vzniknul ten terminus technicus ponorková nemoc. A ti lidé, kteří jsou takhle nuceně rok doma, všichni pohromadě, tak zákonitě ta ponorková nemoc musí vypuknout. Pak se stává to, že, pane Mirku, že to, co jeden ten partner dítě, to je jedno, kdo dřív řekne a bere se to úplně normálně, tak to dnes za tohoto stavu toho druhého vytočí. Protože jsou na sebe alergičtí. A to je všechno vina tím domácím vězením. Takže jako je to, víte co, já mám pocit, že tyhle ty škody na lidské psychice a na lidské myšlení, ty jsou prostě podle mě nevratní. Nevím, nejsem lékař. A teď jste mi to, pane Mirku, sebral. Já jsem to chtěl říct, aha, jsou nevratné. Ano. A ještě můžu ještě jednu otázečku? Ano. Co říkáte na odvolání Petříčka? Zaplať pánbůh za to. To říkám já. No, Petříček, to byl takovej poskok. Uvědomte si, že Petříček je asistent Pocheho, když byl Poche v Europarlamentu, a ty asistenti, mnozí z nich, jsou výjimky samozřejmě, ale mnozí z nich navíc než na to asistentování nemají. Petříček je jeden z nich a byl to tak poslušný člověk, že já jsem ho hodnotil jako ministra zahraničí, pane Mirku, ještě hůř než Schwarzenberga. A to je co já říct. Taky. Já taky, přesně tak. No a největší sranda je, že pan Zaorálek, se kterým mysleli, no 100% počítali, tak se mu z teplýho, klidného místečka ministra školství nechce. To je pravda. Tak uvidíme, jak to dopadne. Ale jinak... No, otázka je, kam teď Petříčka šoupnou, aby neudělal ještě další větší školy. Petříčka, ať si šoupnou, kam chtějí. Petříček nebyl zvolený do sněmovny. A to je další věc, se kterou nesouhlasím, že se nám stávají ministři, kteří neprošli vůbec žádným v podstatě výběrovým řízením volbami. Jo? Tak. Takže oni Petříčka, já nevím, kam ho šoupnou, ale aspoň jsme tady viděli, jaký člověk je Al-Hamajda. Nenávistný, mstivý, zlý. Ano. Protože on ho neodvolal do té doby, než si byl jistý, že vyhraje ty volby, ty stranické, a jakmile je vyhrál, tak ho odvolal, protože to chtěl Zeman. Ale kdyby vyhrál Beval Petříček, tak zůstal ministrem zahraničí i nadále, protože by si to sám pohlídal. To je pravda, to je pravda. A ještě úplně poslední otázečku, už fakt nebudu zdržovat. Pane Kapele, budete mít květnu sraz dobrý? Pane Mirku, zatím to nejde. Jakmile to půjde, jsme domluveni se Soňou a s Martinem, že jakmile to otevřou ty hospody, tak tam hned půjdeme a objednáme to, než to zase zavřou, protože jsem přesvědčen, že to potom zase zavřou. Takže jakmile to povolí, tak to budeme chtít udělat. Co nejrychleji. Zatím to povolený není. Tam se proto, protože jestli bych mohl, tak bych velice rád přijel na to setkání. To bych byl taky rád. A navíc, pokud teda to bude povoleno, tak oni tvrdějí, že to budou smět do hospody jenom ti lidé, kteří budou mít negativní testování. Jo? Jak to chtějí kontrolovat? To až tam se s nás tam sejde, já nevím, 150-200, tak to tam přijede urna nebo zásahovka v ta obrněná a ty budou na nás pendrekama vyžadovat potvrzení? No asi jo, protože já tomu říkám šaškárna, protože takhle on to šaškárna není, oni vědí, co dělají dobře, jak nás otročit, ale to, já bych se rozčílil, to nejde, to ne, radši přestanu. Pane Mirku, ona to není šaškárna, to je prachvobyčejný korporátní fašismus. Přesně tak. Naprosto. Takže díky, akorát nám to vyšlo. Děkuji pěkně, pane Kapole. Přeju vám pevné zdraví, smekám před vámi a nashledanou. Nashledanou. Vážení přátelé, a my si teď dáme ještě do něku přestávky a jako první pustíme písničku na počest Jurie Gagarina, potom Vlasty Buriana, a mám tady připravenou i písničku
od Karla Kryla. No a pak následuje ta, písničky, které jsem tady měl připravené. Takže ve 14.09 se budu těšit na slyšenou a na vaše další telefonáty. Tak máme po přestávce, už jsem tady zase pro vás a můžeme pokračovat. A jestliže máme ta výročí, tak 14. dubna v roce 1912 došlo k potopení Titaniku. Takže za dva dny máme další takové výročí. A ještě jeden, takový jednu poznámku ke Gagarinovi. Uvědomme si, že v 45. roce skončila druhá světová válka. Tehdejší Sovětský svaz byl jeden z nejhůře postižených států, nejenom lidsky, ale i ekonomicky a materiálně. Zničen byl skoro celý sovětský, evropská část Sovětského svazu. A za 15 let, v podstatě za 16 let, od konce druhé světové války vzlétl první člověk do vesmíru, Jurij Gagarin. Za tak krátkou dobu. Byli první, to znamená Spojené státy, které nebyly postiženy válkou od roku 1865, to je ta občanská válka severu proti jihu, tak tam nebyla ani jednou žádná válka. Tak, teď mám telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, moment. Dobrý večer, pane Klapa, tady je posluchač Jaroslav z Kyjova a měl by jenom takový dotaz. Jo, prosím vás, pane Kapál, doposud jsem posílal příspěvek na účet Svobodné rádio, no, poštovní poukázkou. Slyšíte mě? Ano, poslouchám pozorně. No a teď tam máte nějakou změnu v názvu, jakýsi Český svobodný hlas. Prosím vás. Měl bych teda jako vědět, zda mám posílat příspěvek stále na starý název Svobodné rádio nebo na to nové? Ne, prosím vás, to je... Nerozumím. To je jinak. Svobodné rádio je jenom jedno a pořád je to Svobodné rádio. Ale protože nám s názvem Svobodné rádio zrušili Facebook, YouTube kanál, tak se udělal nový kanál a ten musí mít jiný název, aby mohl fungovat. Proto se tam dal Český svobodný hlas. Takže to stále platí stejně. Ano, stále na Svobodné rádio. Ano. Jste moc hodný, pane Kapál, za vysvětlení. Já teda jsem nevěděl, jsem si nebyl jistý. Já jsem jasný. Si poslal jako na Svobodné rádio a teďkom vidím Svobodný hlas. Takže moc vám děkuju za vysvětlení. Poslouchám, jsou váš věrný posluchač a vlastenec Jaroslav z Kyjova. Děkujeme moc. Děkujeme. Děkuju vám a vysílejte dál a děkuju. Naschledanou. Tak to právě tohle ten problém na mě teďka o přestávce právě Karel Martin Dukát, abych to tady řekl. Ještě jednou, už jsem to říkal minulý týden, na kanál YouTube Svobodné rádio jsme dostali za racha, nehodili jsme se, takže teď on udělal, Martin, nové Český svobodný hlas, ale je to pořád Svobodné rádio. A Svobodné rádio jako rádio a jako zapsaný spolek funguje bez změny a lze posílat na Svobodné rádio ty příspěvky naprosto normálně. Fungujeme dál a fungovat budeme, dokud nás nezavřou. Tak vemu další SMSku. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapole, Lubor Pešek z Remova. Pane Pešku, já se jenom zeptám, jak to, že voláte, když jste tam napsal na ten pořad pana Kubáska, že jste mě nepřestal poslouchat. Tak se velice divím, že nám voláte. No, jo. No, vidím, buď to slyšíte, nebo vám to někdo řekl. To mi to samozřejmě, že mi to řekl, takže já nevím, jestliže mě přestáváte poslouchat, proč nás tady v podstatě oslovujete. Děkuju, naschledanou. Tak já nemám rád lidi, kteří osočujou jedny na jednom a na druhém straně mluví nějak tak. Takže jestli tam pan Pešek říkal, že mě přestal poslouchat, tak nechápu, proč by měl telefonovat. Tak vemu telefon, jestli nevím, kdo to je. Dobrý večer, slyšíme se. Ano, dobrý večer, pane Kobrovi, tady Michal Střivíče, vás zdravím. Dobrý večer. Tak, pardon, já tady
Já jenom se chtěl se zeptat, díval jsi se dneska na pana Arenbergera, jak měl ten vlastně tu tiskovku? Ne, nedíval, já jsem jenom něco četl a byl jsem pohoršen, že chtěl povolit rektální testování dětí. No, jako já doporučuji všem, aby se na to podívali i vám, protože to je opravdu komedie a jak říkal někdo, že byl na nějaké zkoušce, jeden z vašich hostů, myslím, to říkal, že ho vyrazili od zkoušky někoho, říkal, mluvil hodně, neřekl nic, no tak asi tak to bylo, no to byla katastrofa. Pane Michale, já se obávám, že je to jeden z další řady ministrů zdravotnictví, který bude poslouchat na slovo, co mu páničkové řeknou. No určitě, to je jako to, když to řeknu úplně na plnou hubu, tak toto je další level, o 3 levely níž ještě od Blatného, i inteligenčnějším, to už je úplná katastrofa. Ten Arenberg. Ano, jinak ano. Já, pane Kapole, já jenom ještě minulý týden, já jsem se po dlouhé době zapl Českou televizi kvůli tomu, že tam řešili u Jilkové, tam srdnatě bojovali za americké elektrárny a za Westinghouse a takhle. Mm. Já jsem se nestačil divit, to bylo hrozně taky vtipné, to taky doporučuju. A tam říkali, jak je Rusko nebezpečné vlastně, jako kdyby to dostavovalo, že to je hrozné nebezpečí. Jo, a jak je Westinghouse skvělý, tak jenom bych chtěl třeba, aby si lidi uvědomili, že třeba v Fukushimu dělalo Westinghouse a tam 2011 vlastně tam byla ta katastrofa. Ano. Ale byla převážně kvůli špatné konstrukci designu vlastně té budovy. A už od roku 2005 na to upozorňovala nějaká agentura nezávislá, nebo vládní agentura nukleární, na to upozorňovala, že tam jsou chyby vlastně v designu a že to je nebezpečí. Ten Westinghouse a ten nic nedělal, jo? Takže když někdo říká, že Rusko je nebezpečí a Westinghouse je skvělý, tak ať se podívá na Fukushimu. Tam to bylo jednoznačně chyba Westinghouse. Nemluvě o tom vlastně... Halo? Ano, poslouchám. Jo, já jenom, jestli chcete něco říct, tak... Ne, poslouchám. Já jenom nechtěl bych tady jako mít nějaký úplně monolog. Ale vlastně a Westinghouse taky zkoušel dodávat vlastně palivo do jaderek našich, že? A oni to skrečovali, že to palivo bylo špatné na Ukrajinu. Ano, už jsem o tom tady hovořil. No. To palivo, protože jsem se o tom bavil s panem odborníkem Hinkem Branem. To palivo, oni právě původně bylo dělané, protože máme typ Voroněž v Termelíně a v Dukovanech, bezproblémový, ty reaktory. A oni chtěli v rámci změny politického směřování nakupovat od Westinghouse to palivo jaderné, ale ty tyče se jim rozpadaly ještě dřív, než se jim tam do toho ponořili, takže to museli vytáhnout a vrátit se zpátky k tomu osvědčenému dodávkám z Ruska a od té doby to běží naprosto v pořádku, bez jakéhkoliv tý, takže tam pan Beran říkal, že to ten materiál, to jaderné palivo, ty tyče od Westinghouse, že to bylo bahno. No, jako těžko říct zase, do jaké míry je třeba tady toto politiku, protože dejme tomu, že na Ukrajinu Westinghouse dodává palivo, jo? Takže to už neuvidíme, k tomu jsou velké prachy. Každopádně, když se podíváme na to, jak vlastně dělá nové reaktory, tak ruský ten VVR 1000 nebo kolik, to dělá docela světa jako hodně reaktorů. Ale ještě jednu věc, jestli můžu malinko, co se týče Černobylu, oni jako říkají, podívejte se na Černobyl. Jak všichni říkají, že vlastně Černobyl, že tehdy zlý sovětský režim vlastně to tajil a takhle. Jo, a že vlastně je tam chudáci lidi. Já jsem se nad tím zamyslel, jako, jo, a já jsem tohle nikdy neslyšel, tak proto bych to chtěl taky prezentovat, se lidi nad tím zkusí taky zamyslet. Tak Pripět je 90 kilometrů nebo kolem 100 kilometrů jakoby severně Kyjeva. Mezi tím jsou jenom Bažiny. To je osamostatné izolované město. Kdyby tam tehdy řekli, že bouchla jaderka, co vznikne? Vznikne prostě panika. Ti lidi, oni tam neměli tolik aut, jo? Vznikne panika, vznikne šílené prostě rabování, násilí a tady tohle toto, aby uprk, jo? Rabování, agresi, co si. A teď si vemte, že oni jako, že ne, že to jako zatajili a že byli v klidu. Mezitím se chystala obrovská logistická akce, vlastně tam ten jeden den to bylo jakoby zatajeno, ale druhý den ráno tam byly stovky a tisíce autobusů. A to museli navést, že jo, z té Ukrajiny, takže oni vlastně valili na 100% a jenom, aby zabránili panice
a rabování a tady tomuhle z tomu, tak samozřejmě, že je to prostě tady, protože věděli, že na té Pripyat jako nešlo žádný spad obrovský, jo. A ještě jednu věc, jenom takhle komparativně, aby lidi byli v obraze. Rok předtím, nebo rok a něco předtím, bylo to 1984 v Bhopalu, vy to samozřejmě víte, protože vy jste úplně nabušený člověk, ale byla v Bhopalu indickém vlastně byla katastrofa americké, vlastně v americké chemičce od United Carbide, ano. United Carbide. A vlastně tam byla obrovský výbuch v chemičce, kdy Indové a všichni upozornili, že ta chemička je špatně dělána, že tam hrozí riziko úniku a výbuchu. Nicméně byl tam výbuch, unikli vlastně ty, jak se tomu říká, kyanidy, a zabilo to během tří dnů 8000 lidí, další tisíce lidí potom do dneška tam lidi mají následky. Proč se o tom nemluví? A to byla jednoznačně chyba té americké firmy. Jo, takže takhle jednají Američani. Tady se furt upozorňuje na Rusko a na Černobyl, ale rok předtím byla mnohem horší katastrofa, ale bez skoro dneska nikdo nic neví. Ale to byla chemička United Carbide, ale ono já taky byl. Ale beru jako americkou firmu, ano, jako ano, ano. V zahraničí. Jo? Ano, máte pravdu, ale já vám řeknu další příklad. A taky se o tom nepsalo ani v Anglii, tedy ve Spojeném království. On totiž byl únik radiace i v anglické Wensdale, té jaderné elektrárně, tam jim taky něco bouchlo a taky se to ututlalo a nikdy se o tom nehovořilo do dneška. O Černobylu se mluvilo pořád, ale o tom, o té anglické se nehovořilo vůbec. A navíc v tom Černobylu tam nebylo selhání techniky, tam bylo selhání lidského faktoru, protože ti představitelé Ukrajiny, tehdy to byla Ukrajinská sovětská socialistická republika, nutili tu obsluhu, aby to nahazování zvýšili na maximální výkon hrozně rychle a oni varovali ty lidi před tím, ty technici, co tam potom zahynuli. Jo, takže to bylo tímhletím způsobem, že oni tam postupovali naprosto proti předpisům. A v kterém roce to bylo? Já jsem teďka přeslechl, nebo... No to Černobyl. Jo, takhle, jo, já myslím v Anglii, jo. Ne, tam ty Angličani byli někdy v 82. roce, myslím. Jasně, tak Černobyl byl největší pravděpodobnostní lidský faktor, to je tam... Lidský faktor, přesně tak, ano. No, tam to byl jeden takový, ten, co měl asi velké ego, ale těžko říct, no, to asi pravdu nedozvíme. No, každopádně, jako ten svět je mnohem pestřejší, než se prezentuje vůbec v médiích a lidi by se měli trošku zajímat víc. No, to prostě. Jinak ještě teď jsem si vzpomněl, pane Kapale, to je něco pro vás taky. Minulý týden vlastně proběhlo, že Babiš chce dělat tu komerční banku státní, jo, což je samozřejmě, tak jak stát má mít armádu, tak má mít banku, že? A teď se krásně odkopali TOP 09 a tady tyhle piráti říkali, že ne, to je zbytečné státní banka, jo. Takže tady je vidět, že to je vlastně, že cizí banky tady fungují skvěle, tak proč bychom měli mít svoji, jo? Tady se krásně odkopalo, jako, proč oni mají ty vlaječky na těch klopách, když jednoznačně bojují za cizí zájmy, jako, jo? Je to jasné, oni tak dokonce ještě tvrdili, že my máme přeci Českou banku, Českou národní banku, ale všichni víme, že už není česká, jo. No jasně. Protože musí poslouchat. Podívejte se, za působení pana Singera skupovala Česká národní banka euro, šílený množství euro, aby byla devalvovaná česká měna, koruna. A teďka i tam máme v depozitech ty eura a nesmí je hodit i v tomto šíleným v podstatě ekonomickém marazmu, do kterého jsme se dostali, tak ta Národní banka to nesmí pustit na podporu rozpočtu, protože by podle Mezinárodního bankovní úmluvy ztratila nezávislost. Takže oni tam mají nakoupená eura, na tom mimochodem pan Singer vydělal asi 1,5 miliardy osobně, jo. Nakoupená, mají tam šílené množství euro, ale nesmějí je vůbec použít do oběhu. To je svinárna. To je, a říká vám něco finanční skupina, nebo ono to je jako nadnárodní finanční skupina BlackRock? Neříká. To je obrovská finanční skupina, která vlastně skupuje veškeré aktiva po celém světě. Brzo o ní určitě uslyšíme všichni.
protože oni vlastně budou hlavním hybatelem podle mého názoru toho vlastně blockchain a té nové tržní ekonomiky, vlastně toho nového kapitalismu jako. A oni mají ta BlackRock, oni mají vlastně podíl i v naší České národní bance, jo? Je to normálně na Wikipedii, když se člověk podívá na BlackRock. No, je to jo? Přesně ono, proto to říkám, že Česká národní banka už není česká. No, přesně. A jinak mimochodem, mě tak napadlo, jestli ten Babiš tu naši banku nechce proto, protože jestli to není proto, že vlastně on má úvěry, že o zahraničních bankách. A tam ho drží trošku pod krkem. A on má určité limitované možnost, jak manévrovat prostě tak, aby se zavděčil i jim. Jestli on se nechce přeuvěrovat vlastně na nás, jo? Na Českou republiku, aby měl jako možnost více manévru. Jo? To nevím, ale... Je to tak napadlo, no. Je to docela možné, protože on je zadlužený u Deutsche Bank, a u Bank of England, protože on stavěl na úvěr samozřejmě největší fabriku v západní Evropě na umělá hnojiva. Stálo to 1 200 000 000 euro a právě tím ho držej pod krkem. Taky Angela Merkelová ho před 4 lety po volbách mu zavolala, že v žádném případě ne se SPD, jinak že ho položej. Proto on je tak poslouchný. No, takže je to docela možné, že on by si to chtěl přeúvěrovat a že by se chtěl zbavit tohohle toho, řekl bych, otrockého obručí na krku. Určitě. A když si to vezmete, jo, tak sice Babiš je všelijaký, ale prostě v podstatě by to bylo dobře pro náš stát, protože Babiš by tím pádem měl možnost manévrovat více, jo, ty prachy by byly tady, úvěry. A teď si vemte. Všichni nadávají na Babiše a mají aplikace na to, že nebudou kupovat jeho potraviny, ale když bude válka, tak ten Babiš je v podstatě taky, ten nás může naši republiku zachránit, kdyby byla válka, protože kdyby všechno tady patřilo Německu a ne Babišovi, tak Němci si všechno tady stáhnou, prostě veškeré potraviny, veškeré všechno toto a my tady budeme hladovět, jo? V podstatě, když by byla válka, ještě budou všichni rádi za toho Babiše a ty potraviny jeho budou jim zachránit třeba život, když to vezmu úplně jako do důsledku extrém. Máte pravdu, pane Michale, podívejte se jenom v loni před rokem, když Němci zadrželi, a nejenom nám, ale všem státům, přes které šli z Hamburku ty zdravotnické potřeby kvůli tomu koronaviru, třeba Švýcarům, Dánům, a oni to zadrželi, protože mají zákon, že v tom nouzovém stavu zdravotním nesmí jít z Německa žádný zdravotnický materiál, ale on nebyl jejich. Rozumíte, to byl tranzit. Takže s tím potravinama by to bylo totéž. A druhá věc, musí si lidi uvědomit, já nemám taky rád Babiše, ale musí si uvědomit, že pokud by vyhráli Piráti a dali to dohromady s ODS-kou, tak to bude konec téhle republiky, téhle okleštěné republiky, tohle tyhle kolonie, to bude úplný konec. No, to už bychom byli jednoznačná kolonie se vším všudy. Prostě. Včetně, podívejte se, co říkají ty Piráti. Sdílení aut, sdílení bytů, migrace, že tady uživíme kubuchy, kolik tisíc, desítek tisíc migrantů. Jakmile, podívejte se, jak to vypadá pod vedením Pirátů v Praze. Tam je bordel, takhle nikdy Praha nevypadala, jako vypadá teď pod Pirátů, ale hlavně jak drancujou. Žádný primátor Prahy za 30 let, nebo 31 let, neměl 30 placených poradců, jako má Hřib, a dokonce se přiznal, že jich má tolik. No, to je... Tohle by nás čekalo. A oni vyloženě ten stan teďka říkal aj, že chcou zvyšovat daně, že některé daně jsou tady nízké, takže je třeba se podívat na západ Evropy, kde jsou, které daně mají tam vyšší a tyhle oni budou zvyšovat. No, a samozřejmě, já jsem to říkal, a i vy to říkáte, já jsem to říkal v práci, že takhle budou zvyšovat daně na nemovitost a vlastně v podstatě je kompulzivně vyvlastní, protože ti lidi nebudou říkat ty daně. Dneska jsem to říkal taky. A prosím tě, ty jsi konspirátor a já říkám, však uvidíte, že budou za chvíli mluvit o zvyšování daní. A teďka to bylo někde na České televizi, jak tam byl nějaký ten předvolební, jak tam byl ten, byly tam všechny strany, já nevím, kdy to bylo, 2 dny zpátky nebo 3 dny, tak to tam vyloženě říkali, takže ono to bude. Že ti lidi tomu nechcou věřit, to je to samé, jak se za války nevěřilo, nebo před válkou nevěřilo, že bude válka, a potom, že Židy, že někde tam mordujou, taky to asi byly konspirační teorie. Ano, byly, tehdy se to ještě neříkalo, že to jsou konspirační teorie, ale nevěřili tomu. A ti Židy sami tomu nevěřili, a když je viděli ty,
Pece, jasně. Už bylo pozdě. No a taky probíhala propaganda, že jo? Ano. Byly dopisy, ano, máme se tady skvěle, přijďte za náma, jo? A což dělali prostě, což dělali tím, že jo, gestapo, jako, jak se můžu, no, prostě jedno, prostě náckovi, že to no, posílali. No. A nejenom jo? To, že tam posílali ty dopisy, oni donutili ty vězně, aby tam poslali písmo, ale oni dělali dokumentární no. Filmy, kde tam byly dovežení lidí, aby byli dobře živení, kteří v těch dokumentárních filmech, když tam byla návštěva Červeného kříže, tak oni tam právě říkali, jak se mají dobře. Ty filmaři a tenhle ten Červený kříž si představitelé odjeli a oni ty lidi zase šli domů do těch okolních vesnic, protože a ty vězňové, ty vychrtlí chudáci, tak ty byli zahnaný pryč, aby nebyli vidět. Jo? To, takovýhle podvody se tam dělali. No to je to též, co se děje dneska. Prosím vás, veliký učitel současného mainstreamu se jmenoval Josef Goebbels. Ano, ano, přesně tak. Stokrát opakovaná, ale se stane pravdu. Přesně tak. Přesně tak. Je to tak, a ten Červený kříž o tom tehdy věděl. Oni i do té přesinky šli, ale šli jenom na kraj, kde byly ty jakože ještě normální baráky prý, jo? A přesně jak to říkáte, a dávali tam jako jenom demonstraci. Ano, ano, ale oni dokonce byli předem vytipovaní, že přijedou, tak ty tam měli předem vytipovaný místa, kam je smějí vzít a tam je vzali. Jo, takže přesně. Oni je nikam jinam nebrali, než tam, co to vypadalo normálně, jako jo. Přesně tak. Takže tak se to dělá, přesně. Dneska se to dělá taky. Jo, jo, lidi musí otevřít si oči a prostě musí vědět, že ten svět je úplně jiný, než nám prezentuje v televizi. Vemte si jenom příklad takovej, pane Michale. Je fabrika, já jsem se tam byl podívat, která vypouští Sairite, jo. A teď dělají kovovýroba, to je, a dělají ty formy na ty pet, zavírání těch pet lahví. A ty lidi tam nazbírali, když pršelo, tak nachytali tu vodu v ty okolí ty fabriky a dali to do laboratoře, tam se zhrozili. A tak tam pozvali hygienu. Ta hygiena jim řekla, že přijedou v úterý v 9 hodin ráno. Samozřejmě ty provozy stály a nenašli nic. Takhle se to dělá. Anebo si zvýší poměr ředění. No jistě, ale oni to zastavili, normálně ten provoz zastavili a dali tam tu nezávadnej část toho provozu. Takhle se to dělá přesně tak, jako to dělal ten Hitler s tím Červeným křížem v těch koncentračních táborech. Ano, přesně tak. Je to zlo a víte, co je nejhorší, že spravedlnost na světě nikdy nenastane, bohužel. A nikdy nebyla, je to tak. A nikdy nebyla, přesně tak. Tak jo, pane Kopla, už nebudu zdržovat, řekl jsem to hodně. Hrozně rád jsem si s vámi pokecal a mějte se pěkně a vedete to perfektně. Zase znovu chválím vaši rádio. Mějte se moc hezky, díky, naschle. Vy taky, naschledanou. Tak, já teď vemu SMSku nějakou. Jenom co se to tady mi to otevře. Yuri Gagarin byl naprostým hrdinou v celém světě. To je vidět i ze záběrů z New Yorku v USA. Dnes u nás je in házet hnůj na SPD a to mi je Okamuru, píše pan Václav. Samozřejmě, to, protože z něj mají strach. Tak, tady vemu další telefonát. Dobrý večer, Pepo. Zavím, vážený pane Kapale. Dneska je Pepo, skvělej, měl byste ho někdy pozvat i do pořadu, protože s panem Michalem je evidentně si o čem povídat. A já jenom chci říct, jak to tady funguje v tomhle dnešním státě. Je to šílený, jo, nám děti chtějí testovat, protože my odmítáme očkování, zjistila vláda. Takže nám ty děti budou infikovat těma šťourátkama. Jo. A tam to všechno bylo zmíněné. Tam jsme se o tom bavili, pane Kapale. Prostě je to infikovaná nějaká špejle, která... Pepo, já jsem se... Ano, Pepo, já jsem se o tom dneska bavil s pediatrem. On mi tam dokonce, ty špejle jsou sterilizovaný nějakým etyl a tak nějakým etylalkoholem, ale ono se to jmenuje nějakým způsobem, já si to nepamatuju. A on říkal, že to je podobné jako s rentgenem. Jestliže jdete dvakrát do roka na rentgen, třeba plic, tak vám to nic neudělá, to tělo si s tou radiací poradí. Tady to
ta látka je velmi silný karcinogen. A jestliže by ty děti byly, nebo lidi, ale hlavně děti, kdyby byly do těch nosů jim šťouraný, já nevím, dvakrát za rok. Infikovaný, já to, tak, infikovaný, no, já infikuju. Ne, to není infikace, to je sterilizace. Touhletou látkou, která sama o sobě je karcinogen. To je ještě horší. Ale jestli by jim to dělali, říkal, dvakrát týdně po dobu 3-4 měsíců, tak to na ty děti bude mít nezvratný negativní účinek. A právě proto tento pediatr se rozhodl, že do té školy toho svého vnuka nepustí, protože nechce, aby byl infikován tímto karcinogenem dvakrát týdně. Tak já udělal to samé. To snad doufám, že normální rodiče, který mají ještě selský rozum, takhle přemýšleli i do tohohle pondělka. Vždyť tam to je zmiňováno, bude ještě hůř, když jsme přešli do pandemického zákona. A ten je Bůh ví na rok minimálně a Bůh ví, co se v tom pandemickém zákonu oni ještě vymyslí. No přesně tak, přesně tak. A navíc ještě, Pepo, jedna věc, co jsem se dneska dočetl. Už jsou tady případy, že vyhrožuje ten OSPOD nebo tyhle ty sociálky, ano, že ano. Rodičům budou odebírány děti, které nebudou chtít být testovány. Zatím to ještě není uzákoněný, ale už to vyhrožujou. Takže to korporátní fašismus. Skončí to tím, že přijedou do baráku policie s armádou, vyvedou vás ven a napíchou vás nějakou vakcínou. Takhle to skončí. Že nás ti lidi budou jenom koukat. Ano, že tady není nic vyloučeného v tomhle fašismu, že by nás normálně mohli očkovat násilím. Máte pravdu? Násilím, ano. Vy nejste očkovaný, pojďte ven, buch, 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 tady vás chytne 5 chlapů, tady to do vás píchnou a pojďte, ne? Ještě celá rodina a tak dále. Je to šílený. Já musím říct, teda dneska jsem byl se znova nahlásit na úřadu práce, pane Kapele. Ano, ano. Že jsem, víte, že jsem skončil. Ano, vím, práce. To jste mi říkal, ano, vím proč. A víte, co mi bylo, no, a víte, co mi bylo řečeno? Ne. No, tak mi bylo řečeno, že bez vážného udání důvodu, výpovědi mě vyřadili na půl roku z evidence. No, no tak vidíte to svinstvo. Vidíte to, jo? Já to jenom upozorňuji lidé, kteří takhle prostě už uvažují, tak ať uvažují už v tom smyslu, že už jde do tuhýho a že už nebude žádná sranda. My prostě už nám nic jiného nezbývá opravdu, než, já nevím. Czechzit. Já nevím. Czechzit, papa. Asi to plánujou oni, že jo, ale my nechcem. My budeme zdorovat. Jo, takže ne, Czechzit, to znamená, že my musíme vypadnout z Evropské unie a přestat poslouchat jejich nesmyslné nařízení. Přesně tak. Ale ta cesta z Unie je ještě na dlouhou trať. Je to na dlouhou. Jako, že si to něco uzákoníme a za rok vypadneme. To není tak. Podívejte se, jak dlouho to 6 let to trvalo Angličanům. A to je nějaké velké stát. Ale tady jde o to se zepřít. Tady jde o to kurňa lidi, aby jsme prostě dali jasně najevo, že v té Unii evropský nechceme být a spojit se za jedním tímhletím směrem. Pepo, jediná šance, jak se lidi můžou zepřít, je referendum. A referendum jsou volby. Kdyby SPD vyhrálo volby a ujalo se vlády, tak by to s náma vypadalo mnohem líp než teď. Protože no, oni... No, jste mi to dal na jazyk, ano. Pane Kapale. Protože SPD budu volit vždycky, já jsem členem, takže jako to je jedno, ale mě mrzí jenom jediná věc, že prostě měli jsme 540 tisíc voličů. Jo? 540 tisíc. A na vyvolání referenda o vystoupení z EU je nějaké 450 tisíc. Tak už kurně jsme to měli za ty roky nazbírat. Ale ono to není uzákoněný, Pepo. Tam ty počty, jo. To je jenom orientační. Ono to, nejdřív to musí být to referendum uzákoněný. A v tomhle tom sestavení... No, to je pravda, oni to neuzákonili, že tam to skončilo na těch hlasech. No,
že se nedokázali domluvit. Ne, nedokázali vůbec, nepřišlo k hlasování, protože to nechtějí. Tak se to nedostalo vůbec na pořady. Ano, že se nedomluvili, takže se ano, že to ani nedostalo. Přesně tak. Tak jo, Pepo, díky za to zabrání. Já taky. Zdravím paní Evu. Evu na Facebook, která je ráda, že se mě prej dneska utnul. No, tak zase jo. Mě slyšela, byla asi nešťastná. Ne, já jsem vás musel utnout, protože to bylo strašně moc telefonátu. Já vás taky, vážený pane kapele, a zdravím všechny přátelé a rodinu Svobodného rádia. Jasně, díky, mějte se, naschle. A ještě jednu, než mému SMS-ku, další. Vážení přátelé, dostal jsem informaci, respektive Soňa Zikmundová, že naše věrná posluchačka a pravidelná účastnice setkání rodiny Svobodného rádia, pana Janička Banás, utrpěla zlomeninu obratle. Pravděpodobně v nemocnici, protože telefon má vypnutý a na všechny ty nereaguje, takže doufám, že za vás, za všechny naše posluchače a rodinu Svobodného rádia i takhle na dálku, já nevím, jestli nás může poslouchat, nebo nemůže, nevím, ale každopádně jí přejeme za všechny naše posluchače, za celou rodinu Svobodného rádia, aby jí to dobře dopadlo a rychle uzdravení, abychom se zase mohli vidět na velké dobré. Takže Janičko, jestli nás posloucháte, držíme vám všichni palce, aby to dobře dopadlo. Tak a jdeme na další SMSku. Tak já, on tady mi volal pan Záhoranský, zrovna když jsem měl jiný telefon, teď nevolá, tak jestli nás posloucháte, pane Záhoranský, tak já vás potom vemu, jak mě zavoláte ze Slovenska. Dobrý večer, další SMSka. Pane Kapal, dnes má výročí narození Karel Kryl, to jsme už říkali a hráli. Tak je tady pan Záhoranský, takže dobrý večer, pane Záhoranský, vás zdravím. Zdravím, pane Kapale, ještě jsme v vysílání, alebo už nie? Ne, jsme ve vysílání. No, super, to zase mám srdečný pozdrav pre vás a zároveň pozdravím všetkých poslucháčov a povedať, že zabezpečili sa dva kontakty pre vás. Verím, že Ašrot aj Džalal sa ozvali, že môžete urobiť fantastickú reláciu so spriamom Slovákom, ktorý pochádza z Arménska a nech opíše presne situáciu okolo mnohých vecí okolo Arménska a druhý Džalal Sulejman, ktorý je Sirčan žijúci na Slovensku vyše 30 rokov a verím, že sa vám dneska alebo niekedy pár dní ozve aj Ľuboš Bláha. Právě pane Záhoranský, s panem Ašotem jsme domluvení, bude tady pořád ve středu. A, parada. Takže to bude právě o Arménii, Náhorním Karabachu. A na Ľuboše Blahu jsem psal maily na obě jeho mailové adresy bez odezvy. Volal jsem několikrát na to číslo, co jste mi dal a ukazuje se mi, že číslo neexistuje, tak mám prosbu, jestli na něj máte spojení, tak mu dejte moje číslo, ať mi zavolá, já si to číslo, kterým mi přijde, uložím a pak se s ním určitě domluvím, jo? Jasné, já jsem už to urobil, bo okresná pesadička směru v Humennom se s ním spojila a to zabezpečí. Dobře. On číslo staré, které mal, tak dostalo nohy a vyvolávali mu všejaký trolovi a blbci. Takže on musel číslo zmeniť. Přesně tak, ale já právě jsem taky furt se snažil a ukazoval mi to, že to číslo je to, tak bych poprosil o ten kontakt. Já jsem to povedať, že já bývám 30 km od Ukrajiny, bo já jsem Humenné, a mám tu kopa Ukrajincov, tak jsem kecal, čo je problém na Ukrajině a tie veci, tak by som pár informací vám mohol povedať aj poslucháčom. Situácia na Ukrajine je taká, že Ukrajina je v podstate skolabovaný štát. Tam nefungujú štátne orgány, tam proste, to je proste rozvratený štát. A situácia je taká, že keď tam vypukla tvrdá vojna, tak obrovské množstvo ľudí by chcelo určite preč z Ukrajiny, pretože tí Ukrajinci, čo sú pri Poľsku, teda Soker, Lvov, Ivano-Frankivsk a tie mesta, to sú čistí Poliaci, to nie sú Ukrajinci, to sú Poliaci. A tí Poliaci už aj 14. roku chceli k Poľsku, ale Poliaci ich nechceli, pretože to bola obrovská zaťaž. To je okolo 8 miliónov ľudí plus pre krajinu. Takže, a tí, keby dostali nohy, že dvihli zadok, že ideme akože utečenci, no tak Poľsko to skolabuje. Tak potom mňa zaujímalo, či Poliaci budú ešte rusofobní
alebo povedia prestávka rusofobii, ale to je detail. Maďarské okresy, čo sú pri Maďarsku, to sú čistí etnickí Maďari. Tí budú chcieť do Maďarska, už dlhodobo chcú do Maďarska. Pretože keď sa robili hranice po prvej svetovej vojne, tak títo mali byť pôvodne súčasťou teda Maďarska, ale nejaký za zrakom sa dostali ku Sovietskému zväzu. To isté Moldavsko tam pri rumunských hraniciach. Tí tiež sú preč. A druhá vec je to, že situácia aj tých miest, ktoré sú na strane Ukrajiny pri opolčencoch, jak je Mariupol alebo Charkov a tie ďalšie mesta, tak tí v tej dobe ešte nechceli ku opolčencom, ale dneska by tam šli všetkými desiatimi, pretože zoberte si, ste lodník na Mariupole, čo je obrovský prístav. Tento, čo bol na Kryme, čo je Sevastopol, to je vojenský prístav, ale civilné je Mariupol a hlavne Odesa. A keď vidíte, jak chodia veľké kontajnerové zaoceánske lode, čo je pracovné pozície a pracovné miesta, peniaze, vám chodia na Krym, no tak vás to musí naštvať na to Mariupole, že vy nemáte robotu, niečo kargovať a všetko sa šipuje zo Krymu. Takže tí Mariupoliaci rozhodne vstúpi aspoň opolčencom, lebo zoberte si, že keď má loď ísť zo Číny cez okolo Indie, Suez, hore, tak je to oveľa jednoduchšie prísť do vlakom do, povedzme, do Mariupolu, alebo nejak sa dostať a na prekladku na lode, povedzme, do Dunaja sa dostať čo najďalej do Európy. To je ďaleko kratší čas. Takže tam zaujíma aj Čína. A ďalšia vec je tá, že na Ukrajine je obrovské, by nastala obrovská, hovorím, občianská vojna vo vnútri Ukrajiny, pretože tam Ukrajinou nechce nikto mať ísť spoločne. To je rozvratený štát. Časť okresov, čo sú okolo Počencov hore pri Bielorusku, tí by chceli ísť ku Bielorusom, pretože tam je vyššia životná úroveň, než je priemer v Rusku. Takže tam každý by chcel nejak vzduchnúť. A ďalšia vec na Ukrajine, každý kraj má svojho oligarchu, ktorý to celé vlastní. Tam proste zo pár rodín má skrinku od energie a tí to proste riadia. Každý z nich má svoje vojenské zložky a určitú sílu podporu v armáde. Takže tam keby začalo poriadne mlieť, tak tí oligarchovia povedia, nein, my vašich ľudí nedáme. Takže a ukrajinská armáda je totálne rozvratená. Ďalšia vec je tá, že na Ukrajine, keby ste potrebovali posadky cudzích vojsk, a sme minimálne takí 50 000, že držali poriadok zbytku krajiny. A tam proste na počenskom území, tam Rusi to nedajú, tam je okolo 2 000 000 občanov, čo už majú dvojaké pasy. A, takže jednoducho nám sa nedá pustiť. Ale ja sa čakávam, že budú sa navzájom postrkovať, ale proste skôr na to doplatí totálne Ukrajina. Pretože vždy, keď Ukrajinci sa začali hrať v prospech niekoho, na tom prehrali. A druhá vec je Turek, prečo dodáva tie drony. Je veľmi jednoduché. Turek má 2 milióny, Erdogan 2 milióny týchto utečencov na svojom území a nevie sa ich zbaviť. Čo s nimi? Zoberie loď, vyšifuje to cez Čierne more na Ukrajinu. Vy som vám pomohol s dronami, vy pomôžte s týmto, dostať na Ukrajinu a poslať to do Európy. A Poliaci majú zelenú hranicu, tam to cez Polia utekať proste ide. To sa nedá uhľadať, tá dlhá poľská hranica. Takže Erdogan kalkuluje, že my vám budeme nejako pomáhať a vy ma zbavíte od utečencov, pretože Erdogan tam nechce. Díky, pane Záhoranský. Dobre. Mějte se moc hezky a díky za informace. Děkujem. Ďaká, tak naschle. Naschle. Tak já ještě rychle vemu další SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapale, teď jsem chvíli sledoval TV a musím vám sdělit, že mi přijde až neuvěřitelné, že ať sociani skončili na chvostu v minulých volbách, rozdělují si zrovna dnes ministerstva, jako by se nechumelilo. To je celé už postavené na hlavu. O SPD v televizích ani slovo. Opravdu nelze dopustit, aby se k moci dostali dredaři, tedy piráti. Pěkný večer, Marian K. Severní Morava. Pane Mariane, já to říkám taky a říká to všichni, ale je to všechno jenom na nás. Já teda podle posledních zpráv, teda i těch výzkumných agentur, tak sociální jsou právě pod 5%, dokonce jsem někde čet 3,2, takže se můžeme těšit, že v příštích volbách neuspějou a už je neuvidíme. Jsou to jedny z největších škodičů, který jsme tady u nás měli v poslední době. Tak, Milan z Přeštic mi píše, vážený pan Kapale, můžete mi říci, kam se poděli všechny případy chřipky za poslední léta, když každý rok upřelo 30 000,
píše Milan z Přeštic. Ono to nebylo 30 tisíc, ono tam bylo 3 až 5 tisíc na chřipku, ale letos, já jsem to nedávno zrovna četl, že nemají naši zdravotníci ani jediný případ úmrtí na chřipku, což se nestalo celou řadu let. A podle paní doktorky Pekové je to tím, ona to přirovnávala asi, že ten koronavirus covidu je šlechtic, kdežto ten koronavirus chřipky je takovej povl, takovej proletář. A tam, kde jsou šlechtici, tam nemají šanci proletáři, kde vládnou šlechtici. A tak proto ta chřipkovej virus nemá šanci prej se dostat do lidí, když tady řádí ten covid. Druhá otázka je, zdali spoustu těch lidí, kteří umřeli, nebo spoustu, nebo někteří, kteří umřeli s covidem, tak jestli neumřeli nám na tu chřipku. Ale opravdu za celou letošní podzim a zimu jsem nezaznamenal jednu jedinou informaci o tom, že by někde vypukla chřipka. Nevypukla. Tak. A nebo se to skrývá za covid. To je taky možný. Další. Dobrý večer, zdravím Svobodné rádio pana Kapela. Myslíte si, že pan Karel Kryl by byl lepším prezidentem než Václav Havel? Zdraví Jana z Jižních Čech. Paní Jano z Jižních Čech, Karel Kryl byl vlastenec. Václav Havel byl zaprodanec. Takže Karel Kryl by byl 100% lepším prezidentem, než byl Václav Havel. Václava Havla jednou historie za 100 let, jestli tady ještě vůbec budeme, jako lidstvo, jako Česká republika, jako Češi, tak bude hodnocen velmi, velmi negativně, až se bude zase moci říkat pravda. Takže já jsem opravdu přesvědčen, že Karel Kryl by byl lepším prezidentem. Tak dalším. Dobrý večer, pan Arnberger má podle mne opět zřejmě židovský původ. Nemáte o tom nějaké info? Píše Ivana. Paní Ivano, nemám, já osobně Židy nepoznám. Jako jsou lidi, kteří poznají podle vizáže Židy, já ne. Já to nikdy neskoumal, nikdy jsem se o to nezajímal, takže nevím, ale můžu se na to podívat. Ale vím, že pan Arnberger, nevím, mně se zdá, že to je jenom další člověk, který má prosazovat zájmy globálních globalistů, aby se tady provočkovalo a zničilo co nejvíc těch lidí. Na druhou stranu jsem četl takový prohlášení několika lékařů, dokonce jsem měl tady, no to materiál mi poslal jeden náš posluchač, kteří tvrdí, že to očkování těmi mRNA vakcínami, takže opravdu má nevratné genetické modifikace, nevratné, a že se nikde neví, co to udělá s lidmi třeba za rok, za dva, a že můžou začít umírat ty očkovaní na různé jiné příčiny, které zavinilo právě to očkování, díky tím, že ovlivňovalo DNA, a nikdo k tomu nebude jako dávat tu souvislost. I to jsem četl od lékařů. Takže to očkování tím. A taky se obávám toho, že nás budou nutit opravdu násilím očkovat, tak jako o tom hovořili naši posluchači. Tak další dotaz. Dobrý večer, pane Kapele. V televizi běhá lživá reklama od Svaz obchodu a cestovního ruchu, že po schválení kvót na české potraviny bude nedostatek jídla a vše se zdraží. Prosím vás, je to lež samozřejmě z jednoho prostého důvodu. Mluvil o tom Ivan David a já ho tady budu mít, Ivana Davida, myslím, že zítra. Takže ten dotaz mu můžete poslat znova. Je to nesmysl, protože tam se jednalo samozřejmě o potraviny vypěstovatelné u nás. A oni tyhle ti sluníčkáři zvou, no tak tedy budou okurky, ty hadovky, jenom 2 měsíce v roce, co u nás porostou. Přitom to není pravda, protože i naši pěstitelé mají vytápěné skleníky podobně jako ti španělští, protože i ve Španělsku sice tam není taková zima, ale taky tam je vegetativní doba klidu,
Takže tedy je tam pěstujou, tak se můžou pěstovat i tady u nás podobným způsobem. A není to úplně, on to vysvětloval tak, že se jedná o ty potraviny, které jsme schopni celoročně zajistit. Je největší paradox, že my bramborářská velmoc, tak my tady, a teď si mě odpuste to slovo, žereme nějaké napouštěné a chlorem omývané brambory od někud z Tramtárie a naši zemědělci ty brambory neměli kam prodávat, tak je přestali pěstovat. Jabka, totéž. Mrkev, totéž. Tihle ti sluníčkáři vůbec nechápou, co to byly krechty. Už za nevolnictví se tato zelenina krechtovala a vydržela celý rok. Takže jsou to všechno keci a lži. Jenom proto, že oni tlučou a bojujou za korporace. A co, že se bude zdražovat? Já jsem dneska četl článek o tom, že podle zvyšování se cen statistický úřad lže o míře inflace, že se nám zvedají ceny a znehodnocují peníze mnohem větším procentem, nežli jak přiznává statistický úřad, že tady máme 3,5-4% inflace. Je to přes 10-12% a zvyšuje se to. A je to následek koronakrize, které byl uměle vyvolané právě kvůli té celosvětové finanční krizi, aby na tom ty korporátní fašisti a ty korporace ještě víc vydělávali. Takže asi tak. Vážení přátelé, o tom, o těch potravinách si budeme hovořit, budu hovořit s Ivanem Davidem. No a pro dnešek to je všechno, já se s vámi loučím a přeji vám, ať se vám daří v rámci možnosti a hlavně nesmíme ztrácet a pochybovat o SPD. Nikdo jiný nás tady neobhajuje, nikdo jiný se za nás nestaví, žádná jiná strana, která má šanci být v parlamentu. A já jsem dneska zrovna četl ve vcinknutých těch informacích těch agentur, to mi o tom hovořil několikrát, že jsou vždycky 3 až 5% jim dávají míň před volbami, tak jsem četl, že už mají 12%. Takže já to odhaduji, že mají minimálně 15%. Ale abychom něco dosáhli, nebo SPD, aby nás mohlo líp v podstatě chránit, aby nás mohlo za nás víc bojovat, tak by potřebovalo mít aspoň 20%. Aspoň 20%. Tak tyto volby podzimní budou v podstatě soubojem mezi Piráty a Stanem zničujícím. Pro nás by bylo zničující a SPD. A paradoxně i si přeju, aby získalo ANO co nejvíce hlasů a aby opravdu se podařila spolupráce ANO SPD a měli aspoň 101 hlasů. A čím bude mít víc SPD, tím více s ní bude muset počítat a tím větší budeme mít šanci na to, že takové vlastizrádce, jako jsou socany a jako jsou piráti, takže se udržejí na řetězu. Tak je to na nás. Já vám přeju dobrou noc a zítra se těším opět naslyšenou.